Každý z nás má ve svém životě nějaké zvyky. A věděli jste, dámy, že muži mají svoje zvyky a ženy zase svoje zvyky? Myslím si, že jo, není na tom nic tajného, přece už muži jsou muži, ženy jsou ženy, OK. Ale věděli jste, dámy, že jsou tady zvyky, které jsou pro muže extrémně atraktivní a přitažlivé? Možná zvyky, o kterých vy jste vůbec netušila, děláte to automaticky, ani to nevnímáte, a přitom neskutečným způsobem svádíte muže? Tak právě tohle je naším dnešním tématem. dáme v dnešním videu si povíme zvyky, které holky mají, které dělají a pro muže jsou extrémně přitažlivé. Užijte si slédnutí videa, jdeme na to. Ještě než přejdeme k samotnému tématu, nezapomeňte, pokud se vám video bude líbit, dát mu like, dolů do komentářů napsat svůj názor na danou tématiku a pokud nebudete vědět, co napsat, tak tam napište schválně, jaký roční období máte nejraději. Pokud se vám video bude líbit natolik, že byste byli ochotní, a já za to budu rád dát tomuto kanálu odběr a kliknout na zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video, tak vám budu rozhodně vděčný, protože mě tímhle s tím pomůžete a podpoříte. Dole vedu v poznámkách najdete všechny kontakty na mě, pokud máte zájem o konzultaci. Teď už ale přejdeme k samotným bodům. Za prvé, když dáte svoji nohu na vašeho partnera, když jdete spát. Když má za sebou váš kluk například dlouhý den, a byl to náročný den. Ten okamžik si jde společně s vámi lehnout a vy na něho dáte svoji nohu, tak ten, ten okamžik se mu to neskutečným způsobem líbí. Možná se ptáte, proč by se taková věc klukovi líbila. Podle mě je to z toho důvodu, že cítí od vás vaše teplo, cítí to, že vy jste tam pro ně a zároveň každému klukovi se malinko líbí, když je jeho dívka majetnická. To, když cítí, že ho milujete celým svým srdcem, to, když z vás cítí, jakým způsobem vám po celý den chyběl a že vy konečně ho máte vedle sebe a s tím mu symbolizujete, že právě teď je už jen a jen váš. Tohle z toho pro muže bude vždycky extrémně přitažlivé. Za druhé, tento bod už jsem zmiňoval ve vedu, co se líbí uh, klukům na holkách, nicméně i sem tento bod patří a to je nošení jejich oblečení. V tenhle ten moment je to pro kluka symbol toho, že... Natolik ho milujete, že ho chcete mít co nejblíž a že vás přitahuje i ta jeho vůně, kterou chcete mít u sebe, čili v ten, ten moment hrajete na mužské ego. Zároveň si myslím, že jakýkoliv kluk, když uvidí svoji partnerku, jak je v jeho oblečení, který je na ní velké a pod něm nic nemá, tak v ten, ten okamžik mu to rozhodně zvedne náladu, náladu mu to zvedne a rozhodně <coughs> bude mít dobrou náladu. Za třetí i když se holka umí naštvat takovým tím rostomilým způsobem. Ano, jsou tady typy žen, které se umějí naštvat tak, že když je může vidí, tak v ten moment, vůbec s nimi nechtějí nic řešit. Chtějí je pouze obejmout, dát jim pusu a zkrátka začít se smát. Z jisté stránky tyto holky jsou pro muže extrémně nebezpečné, proto pánové raději se dávajte na tyto typy žen pozor. Za čtvrté, kousání si rtu a nebo jejich olíznutí. V tenhle ten moment, víc než rostomilé, to samozřejmě klukům přijde spíše vzrušující a v tenhle ten moment mají jednu jedinou myšlenku a to je, jak by vám chtěli dát Polibek, který určen právě vám a vašim rtům. Ale teď nemluvím o nějakém předem promyšleném kousnutí dortu nebo něco podobného. Ba naopak, čím více je to náhodné kousnutí dortu. Dortu, řekl jsem, dortu? čím více je to náhodné kousnutí rtu, dámy, já si už mám hlad, tím více je to pro muže přitažlivé. Takže například, když na něčím přemýšlíte a v té moment se koušete do rtu, dortu, vidíš, to, to zní stejně. <laughs> tak v tohle to bude e, pro kluky vždycky přitažlivé a bude se jim to rozhodně líbit. Za páté raní zvyky dívek. Ano, dámy možná se budete divit, ale kluci vůbec k sobě nehledají ten ideál, který vidíte ve filmech. Ba naopak. Muži chtějí vidět, že mají vedle sebe ženu, která je zkrátka do běžného života a dokáže pochopit všechny věci v běžném životě a dokáže je chápat přesně tak, Jaký, jaký kluci vlastně jsou. Proto se klukům bude líbit, když budou moct vidět, jak se probouzíte, protahujete se, máte ospalé oči a i přesto se snažíte přitulit k němu, protože si chcete užít ještě poslední okamžiky, když jste například ráno spolu, předtím než každý z vás bude muset běžet do práce nebo do školy. Zkrátka, tyhle z ty drobné věci, které. Vy ráno děláte, aniž byste chtěli, nebo zkrátka se je snažíte zakrýt, třeba když ráno vstáváte a snažíte se na kluka mluvit tím způsobem, že zakrýváte ústa, nebo uh, aby vám nebylo špatně, aby, aby nebylo zkrátka cítit žádný zápach z úst, nebo co víc, vstáváte dřív a běžíte kupany, abyste si ty zuby vyčistila, aby zkrátka, když muž stane, vy jste měl příjemný dech. Tohle To všechno pro kluky přijde extrémně roztomilý, protože Oni se říkají, že ban naopak tyhle ty věci. Tohle vaše přirozenost je pro ně mnohem více přitažlivá. Samozřejmě je důležité mít vedle sebe partnera, který se vás váží a v tenhle ten moment tenhle ten bod platí na tisíc procent. Za šesté, když si dívka dává pramínek vlasů za uši. Tohle to je nejen rostomilé, ale zároveň to kluci berou jako takový signál toho, že jsou vám sympatiční. A když vám v tenhle ten moment kluci řeknou ještě kompliment a vy k tomu, Přidáte ještě úsměv a svými očima nebo svýma očima řeknete, te jak je vám to příjemné a zároveň, že se mírně stydíte, tak to kluka už totálně odzbrojí. Za sedmé, když vidí, jakým způsobem se oblíkáte. Chápu, že někteří muži by raději řekli, když vidí, jak se splékáte. Každopádně vtipné a rostomilé pro muže je vás sledovat, jak se snažíte dostat do svých riflí nebo do svých džín, jak poskakujete u toho, jak lokani, protože máte rifle, který jste si koupili a se o velikost menší, ale přece už jenom je musíte nosit, protože jste vám neskutečným způsobem líbí. Chápu, že vy jakožto žena, právě teď si říkáte, že tohle by rozhodně muži neměli vidět, ale věřte mi, že jim to přijde rostomilé a zjisté stránky vtipné. Za osmé, když si například malujete oči a u toho otevřete ústa. Nedokážu vysvětlit proč, ale věřte mi, že muži se dokáží dívat věčnost na to, jakým způsobem si malujete oči a u toho máte otevřený e, ústa. Teda pokud věčnost netrvá déle jak 3 minuty, protože kluk nechce zase, aby abyste se malovala dvě hodiny. Daný kluk chce, aby jste udělala a odešli, i když chápu, že vy jakožto žena teď řeknete, že to nejde úplně vždycky takhle rychle. Za deváté, když se ho snažíte sesvat, ale bojíte se ho nějakým způsobem urazit. Když vám uvedu příklad, když mu napíšete sms proč si nepopřál své mamce k svátku ty blbečku, jo, takové to milé, milé oslovení, nebo když danému klukovi napíšete, proč spíš s mojí sestrou ty idiote. Ježíš, pardon, ne, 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 to patřilo k jinému tématu, ta zpráva na ní zapomeňte. Zkrátka jste asi ten bod pochopili. Za desáté, když si svého partnera hlídáte. Jak už jsem říkal, kluci jsou velice majetnický a zároveň mají rádi cítit to, že vy je natolik milujete, že chcete celému světu ukázat, že oni jsou právě pouze a pouze vaši. Tohle z toho klukovi zvedá sebevědomí, tohle z toho hraje na jeho ego a tohle to právě proto bude fungovat. Proto klukům vždycky přijde rostomilé, když například trošku žárlíte a zkrátka hlídáte se je. Dámy a pánové, tohle to bylo 10 ženských zvyků, které klukům přijdou rostomilé. Jak jsem říkal, pokud máte nějakou poznámku k dnešnímu tématu, rozhodně se o ní podělte dolů do komentářů. A jak jsem říkal, nezapomeňte napsat do komentářů, jaký máte nejraději roční období. Já se těším na vás zase příště, užijte si krásného pozitivního života a přeji vám, abyste si k sobě našli toho partnera, který vás bude milovat právě takového nebo takovou, jaká jste. Těším se na vás zase příště, zatím ahoj.